svůj velký kluk. Takhle jsi velký kluk. Takhle jsi velký kluk. Podívej, tam máš kameru, podívej. Takhle jsi velký kluk. No jo. Slintala. Myška. Nejsi unavený, co? Nejsi unavený. Myško a hop. No co to tam je? Co to tam je? Poslouchej, za chvilku sám odejdeš, víš? No jo. A ty co jí povídáš? Hop. Tak. Ty jsi bublinka? Pan Bublinka, jo? Pan Bublinka. Co ona to tam je? Co ona to tam je? Řekni ahoj dědo a babi. Ahoj dědo a babi. Ahoj dědo a babi. No jo. Torvi. Ha, elskar. Vad säger din kille med? Je tam táta, jo? Je tam táta, co? Je tam táta! No jo. Tak už konec, veď.